domov je bytost. To jsou slova Miroslava Horníčka, českého herce, spisovatele, výtvarníka. Právě jemu je věnována výstava v prostorách kongresových sálů Litomyšlského zámku. Unikátní výstava s podtitulem Odkrývání dobře utajených houslí byla otevřena poprvé 17. prosince 2011 a potrvá do konce května letošního roku. Představuje život a osobnost Miroslava Horníčka prostřednictvím originálního vybavení jeho bytu. Já jsem pana Horníčka nikdy nepotkal, já jsem ho viděl jednou na přelomu režimu v divadle, ale myslím si, že když jsem četl dobře utajené housle, že musel znát moji matku, protože i já jsem se svým bratrem a otcem čekali v autě na nekonečné hodiny, než maminka dohrála sadesátého Bacha nebo Mozarta. Ale já jsem se s ním potkal díky svým učitelům na vysoké škole, protože švagrová mé učitelky byla dáma, která se o pana Horníčka starala, když už byl nemohoucí, a že jsem je znal 20 let, tak jsme často jezdili do Kytlice na jeho chalupu, tam jsem se seznámil s jeho soukromím a vlastně po jeho smrti nám bylo nabídnuto odkoupit část vybavení jeho bytu v Hradešínské, který tady vlastně můžete vidět. Miroslav Horníček se narodil v Plzni roku 1918. Během svého života působil v několika divadlech, například v divadle Satyry, v divadle ABC po boku Jana Wericha, ale i v Národním divadle. Stvárnil několik filmových a televizních rolí. Mezi nejznámější jistě patří role ve filmu Kam čert nemůže nebo Táto sežení štěně. Z televizních projektů ho proslavili Hovory H a seriál Byli jednou dva písaři. Z knih, které napsal, je jistě třeba zmínit především jeho prvotinu Dobře utajené housle anebo dílo Jablko je vino. Miroslav Horníček byl i autorem mnoha surrealistických koláží a i ty jsou na výstavě v Litomyšli k vidění. On nastudoval celou filozofii, etiku, estetiku, dějiny literatury, skutečně dějiny divadla. Tak jsem koukal na Hovory H, kde Verichovi cituje, že na straně 29 té publikace říká to a to. On to skutečně znal a věděl. A teprve, když to tak hluboko zná, možná dokáže ten humor být tak hluboký, ale tak je tak lidský. Já si myslím, že s Horníčkem odešla jedna epocha a je třeba pořád si to připomínat, protože tak laskavý a krásný humor mě osobně v dnešním kulturním dění chybí. Takže kéž nás to obohatí.